Takže ahoj přátelé, teďka chci ukázat další, co mi nadělil Ježíšek, další knihu. Je to vlastně taková brožovaná kniha z roku 2020 a je to průvodce k výstavě Sluneční králové. Ta výstava probíhá v Národním muzeu, ale bohužel probíhá, neprobíhá. Je to jedna z největších výstav vůbec v dějinách Abusíru. A věci, které tady po skončení výstavy budou potom sebrány a odvezeny zpátky do Egypta, tak podle vyjádření Zahy Haváza a podobných už se nikdy z Egypta pryč nedostanou. Bohužel se to trefilo zrovna do tak velice špatné doby, že muzea a tady ty všechny záležitosti jsou zavřený. Takže z těch několika měsíců, které měli, byli na tu výstavu vyhražený, tak v podstatě zvrklo do pár týdnů a dokonce ty exibice, ty návštěvy jsou vlastně i omezené tím, že se na ně musíte přihlásit a pouze v malém počtu, tak je to prostě velká ztráta pro fanoušky Egypta v Čechách. Jinak samozřejmě tadyhle tu brožuru, ale ona je poměrně silná, to se nedá ani říct brožuru, vydalo Národní muzeum, já jsem si ji tam odsaď objednával normálně z infocentra, dá se říct přes internetový obchod. Přišlo mi to poměrně rychle, trvalo to asi týden, než to přišlo. No a podíváme se, jak to vlastně vypadá. Máme tam vždycky česko-anglický vlastně samozřejmě, protože to je průvodce výstavou, tak to tak bývá. Je to rozděleno na Abusír a Sluneční králové, Místo bohů a králů, Královské zádušní komplexy, Sluneční chrámy, dcery faraona a Abusír v proměnách času. Takže tady máme seznámení s těma největšíma vlastně nálezama, které v Abusíru byly uskutečněny. Tady máme abusírské pyramidy. No a vlastně ten Abusír je pro Čechy důležitý tím, že to je nejstarší koncese, kterou tam náš egyptologický ústav má. Je to už desítky let, co tam vedou výzkumy a ty výzkumy jsou velice, velice plodný. Já mám, dá se říct, radši Abusír než nějakou Gízu a podobně. Mám radši takový ty zaniklý místa nebo méně profláklý, jako u nás třeba hrady, který na YouTube mám pověšený, tak to vidíte, že to nejsou většinou ty nej. Jinak Abusír vlastně donedávna byl pouze vlastně egyptologickou záležitostí, ale v současné době se tam právě už chystá zpřístupnění toho muzea a veřejnosti zpřístupněná celá ta Abusírská planina, takže do budoucna mají turisti v Egyptě další takovou destinaci, kterou mohou navštěvovat. Takže bohové Abusíru, bohyně Abusíru, králové Abusíru, královny Abusíru, princové, princezny, kněží, jak jsem říkal, to rozlišení. Takže tady vždycky jsou popsány ty nejvýznamnější kněžky, kněží a podobní, kteří vlastně s Abusírem měli co dočinění. Je to samozřejmě pátá dynastie, to znamená, že to je hodně, hodně stará civilizace, nebo hodně stará, jak bych to řekl, Egypt má prostě dlouhodobou tu civilizaci, která trvala přes 2000 let a tady to je na tom jejím počátku. Tady potom vidíme právě ty věci a ty artefakty, které v tom muzeu jsou k vidění. To jsou velice známé tohleto fragmenty. Tady to je například vezír Ptahšepses. Tady potom vidíme, jak probíhala ta archeologická práce. To jsou vlastně ty najatí dělníci, kteří pomáhali vynášet ten písek. Tady vidíme i nějaké dítě. A teďka tady máme královské zádušní komplexy. Opět další artefakty, které jsou vystavené, jsou soší krále Sahurea. Tadyhle to je velice, velice známá vlastně socha krále Raneferefa. Tady to je papyrus, to jsou vlastně fragmenty papyrů, které se tam našly. Ty se našly vlastně, to jsou papyrusy z druhé přechodné doby, z Abu Ghurábu a jsou vystaveny v Egyptském muzeu normálně a teďka jsou právě tady u nás. No. Tadyhle máme ty komplexy, máme tady samozřejmě i takové kresebné rekonstrukce těch míst. No a opět pokračujeme dál
v množství artefaktů a v množství těch jednotlivých pyramid, které jsou tam focené. Tady to je pohled od východu na Nuserovu pyramidu. Tady vlastně na té koncesi v současné době pracuje jako vrchní egyptolog, myslím, profesor Bareš. Předtím samozřejmě jako hlavní takový tahoun byl profesor Werner, který byl šéfem Českého egyptologického ústavu, no a před ním profesor Žába Alexa, takže ta kontinuita je tam skutečně už obrovská té české výkopové práce. Tadyhle máme pohled do pohřební komory soudce Intiho, to je vlastně sarkofág s nepravými dveřmi. No a tam už jsou vznikly vlastně i takový velice, velice zásadní objevy, kdy například byla objevena i nevykradená hrobka. Ta hrobka byla zkoumána českými egyptology, bohužel v té hrobce kněze nebo úředníka Jufaj bylo vlhko, takže bohužel vlastně ty veškeré věci uvnitř jsou poničené, ale byla tam nalezena i jeho mumie a jak říkám, ale bohužel samozřejmě v tom vlhkém prostředí to všechno zaniklo, ale po Tutanchamonovi, který byl objeven v roce 1922, tak toto byla druhá objevená nevykradená hrobka. Tadyhle máme model sandálů z hrobové výbavy kněze Hershefhopea. No a tady už máme potom novou říši, co se vlastně v Abusíru dělo během nové říše. A tadyhle máme například zdobenou dřevěnou rakev z třetí přechodné doby, která byla nalezena v prostorách mastaby prince Verkaurea na královském pohřebišti v Abusíru. To už je první tisíciletí před naším letopočtem ovšem. No a tadyhle vlastně máme tak nějak celý ten Egypt, tak jak vlastně ho zná návštěvník. Máme ho od Asuánské přehrady. Tadyhle vlastně máme veškerá ta naleziště, až tady po ten červený puntík, který je Abusírem, který je vlastně poměrně hodně na severu toho Egypta. Takže tadyhle ta knížka poskytuje možnost navštívit výstavu, která bohužel už spěje ke svému konci a nejsem úplně přesvědčený, že všichni, kteří chtěli tu výstavu shlédnout, k tomu budou mít taky příležitost. Ty brožury nebo tyhle ty záležitosti vyšly dvě, tady ta je levnější, pak vyšla ještě velká vlastně výpravná kniha, která je ovšem, řekněme, třikrát tak drahá, než je tady ten průvodce výstavou. Takže kdo se tam nedostanete, tak si objednejte alespoň tady tu knihu, tady tu brožuru Průvodce k výstavě Sluneční králové v Národním muzeu v Praze. Sestavili Pavel Onderka, Dana Bělohoubková, Marie Peterková, Hlouchová a další členové týmu. Takže já vám děkuju za pozornost a ahoj.